Strana 13, cvičení 4, přečteme si zadání, přečtěte nahlas a vypočítejte. Tak, vidím tady dopočítávání. Takže něco ukážu, něco sami. 27 811 minus které číslo mi dává výsledek 27 000? No samozřejmě minus tady 811. 38 tisíc plus jaké číslo rovná se 38 354? Musím přidat tohle. 354, abych to měl 38 354. Tohle jsou podobné příklady, teď ještě tady. Od kterého čísla odečtu 456, abych dostal rovných 28 tisíc? No, vemu to zezadu, přičtu to od čísla 28 400. 56 minus 456. Tak, ke kterému číslu přičtu 906, abych dostal 78 906? No odečtu to odzadu a mám to jasné: 78 000, celých 78 000, a k tomu 906 a mám 78 906. Tohle je podobné, tohle je vlastně jako to Ačko. Takže teďka chvíli přerušte video na papír napište výsledky, přerušte ano teď a pište. Poctivě jste počítali, tak já vám ukážu řešení, zkontroluji to svoje, to mám dobře, takže tady jste ubrali 567, tady jste přidali 30, Tady je to číslo, od kterého odčítáte 36 290, tady přičítáte k 60 000. Tady ubíráte 90, přidáváte 72, ubíráte 504, přidáváte 5. Tak, zvládli jste, tak já si myslím, že teď už se začínáte vnořovat do pamětného sčítání a očítání těch větších čísel.